Zdraví vás ze Světlušky, my jsme se právě vrátili z cest, protože jsme objížděli Čechy a Moravu, aby jsme poděkovali 5 nejlepším prodejnám v síti Kaufland, které nám pomáhali ve vánoční sbírce pro Světlušku. Byli jsme nejenom poděkovat a ocenit nejlepší pokladní, ale byli jsme jim i představit to, kde peníze, které nám pomohly pro Světlušku vybrat, budou celý rok pomáhat. Nejvíce emotivním momentem pro mě bylo setkání s paní Petrou, což je pokladní v Uherském Brodě. Moc se mi líbilo, jakým způsobem ona motivovala veškeré ty zákazníky k tomu, aby ty jmenovky nakupovali. Letošní ročník vánoční sbírky byl výjimečný, a to nejenom tím, že se nám podařila překonat částka z loňského roku, ale i nasazení našich zaměstnanců bylo neuvěřitelné. Našim zákazníkům a zaměstnancům patří za to velký dík. Děkujeme! Já děkuji za všechny, kterým Světluška dlouhodobě pomáhá. Já bych ráda poděkovala za Světlušku, že bude moct celý rok pomáhat těžce zrakově postiženým k samostatnosti. Děkujeme všem, že jsme společně dosvítili Vánoce nevědomým.